Takže čau lidi, já jsem Drostal P a vítám vás u dnešního tutoriálu, ale proč tutoriálu, asi si říkáte? Když točíme let's play? Ne, až tutoriály. Takže dneska si ukážeme, jak si dělat TeamSpeak Music Bot. Je to úplně jednoduché, půjdeme si na stránku Ulož to, tam vám dám link na toto, je to youtube.rar, jak vidíte. Prostě tak nazval narychlo a počkejte. A jo, bychom se mohli díž změnit, jo, a to zmenšit tady, dobrý. Tak, dobrý. A vlastně bude to úplně jednoduché, stáhnete si to, jako vidíte, má toto. Stáhnete si to, je to zaheslovaný, takže ještě tam, what the fuck. Jo. Je to zaheslovaný, takže je malá hádanka. Jmenuji se... Vlastně jo? Jak já se jmenuji tam? Je to heslo, no. Ne. Heslo budete mít v popisku videa a... Pak si to otevřete, sakra. A budete mít... To? Jo, takhle to nějak tam budete mít, youtube.car vidíte. Tak. To si dáte na plochu. Dáte si to na plochu, otevřete. Tady máte tohleto. Kdo má 32-bitový, používá tenhle ten setup. A kdo má 64-bitový, co jsem já, používám tenhle ten. Rozklikneme a musíte to spustit jako správce. Ano. Dáte ano. Tady to odakceptujete. Dáte accept, dáte install. Já už to nainstalovaný mám, pak tam budete mít ještě... jestli chcete něco nainstalovat, tak dáte ano. Je to pak to jste tam máte ještě... Co tam rozbykli, jestli chcete instalovat, vám to ukážu, co je instalovat. Co vám tam objeví, jestli chcete instalovat jakoby line 1, bude to Virtual Audio Cable. Jestli to chcete instalovat, dáte instalovat, pak se to zavře a už je to dobrý. Druhá věc, co si stáhnete, je Virtual DJ 8. Hledal jsem to nějak tak a... Protože já už jsem to jakoby stažený měl. A... to je. Takže tuhle stránku vám taky dám do popisku videa. Dáte download PC versions, nainstalujete to úplně jejich instalace. Pak tam máte přihlášení buď přes Google, anebo přes cokoliv jiného. Buď se tam registrujete, nebo to dáte přes Google, je to úplně jedno, jo. Ale lepší je asi to přes Google, že pak to máte úplně v tom jasno. Tak. Pak, když už to máte nainstalovaný, rozkliknete Virtual DJ Studio. Tady si vám nic nedělejte, jo. Tam to nechte na pokoju. Teď akorát jak udělat, tak asi... Dobrý. A dáte takhle. Si rozkliknete. Tohle... Tady budete mít master a budete mít tohleto, cokoliv jste váš hlavní výchozí zvuk. Dáte tam Virtual Audio Cable. Tak to dáte aplikovat. Víte? Tak, objeví se nějaké technické potíže, ale to jedno, jsem zpět. Tady to rozkliké už. Zadal nějakou písničku, si najde tady, hudba a tak. Ale tady je problém, že zase tu písničku opět neslyší. A? To jsme měli v tom nastavení, aby to bylo jen na TeamSpeak. Teď nastavení TeamSpeaku. Pojedete na TeamSpeak. A čím začneme? Nastavení. Identity. Dáme identity. Dáme přidat identitu, dáme si music bot nebo bot, to je úplně jedno. Asi takhle to smažu. Možná nějak takhle, jo. Music bot. Nickname nedávajte, to je zbytečné. Dáte OK. Dáte nastavení, volby, když tak češtinu TeamSpeaku, jestli byste chtěli do toho, tak vám klidně dám. Tak dáte zvuk, mikrozvuk, dáte plus, takhle,
napíšete music bot nebo bot, kliknete tady, dáte tady line 1, tady vyberete to line 1, který jste si nainstalovali, toto vynulujete, prostě na minus 40 to dáte, jo, úplně na mega dolů, tady úplně stejný plus, music bot, line 1, tady si dáte prvé aktivace hlasem, tohle si dáte na minus 50, dáte pak construct emissions, pak dáte rozšířená nastavení a tady toto všechno takhle odklikáte a to je čistý. Jo? A teď, co někteří úplně zapomínají, je, že tam mají upozornění. Dáte sound deactivate, protože pak vám to může ten bot říkat trial a to je otravné. Tak, a teď jak to funguje? No, připojíme se nějaký jo, ještě to musíte mít v Management Mercs. A jestli si dáte přidat oblíbený server, tady napíšete, jak se ten server bude, jakoby, jako to bude mít jmenovku, dáte si na třeba, já nevím, blablabla, tady dáte IP, no, jméno vás, a teď jak tam, teď když to bude pro bota, jo, vám to ukážu, tohle jsem já, to jsem já, tohle je moje identita na serveru Kevmania. A tohle je můj bot. Já to můžu dát na bot drazd bot. Jo? A tady vlastně dáte identita, music bot, profil mikrofonu music bot a music bot. Dáte aplikovat, dáte všechno. Jo? Teď vlastně přijdete na váš. Vy půjdete jakoby na sebe. To jsem já. Půjdeme si třeba do mé roomky. A teď musím najít, jedeme bombit drastolpe. Dáte si vaše heslo. Teď tam připojíme bota. Tady vidíte. Kevmania, ne, tady je bot. Tady. Bot Drost. Dáte konec new tab. New tab. A musíte to mít takhle, že tady jakoby jste vy a tady je ten váš bot. Bot se za váma takhle mluvne. Že tam se jakože se napíšete to heslo a tak. A bot je tady. Teď jdeme semka a ano, ejhle. Tahek. To čo jsem teď. Nějaký divný ten nějak, aha. Už. What the heck? To jsem nech... Aha, on tam asi něco nedogram tady třeba teď. Já třeba to je úplně jedno, jo. Nevím. Něco jsem se už asi jsem trošku prouchal bota. Vidíte? Udělá to špatně a potom i hned. To jsem tady já sakr pokazil. Ale všechno dobře. Ty kakas. Hej ne, ten bot mě blbě asi pracuje. No, podívám se na to. Už vím lidičky, čím to bylo. Bylo to tím, že já zároveň jsem na TeamSpeaku a zároveň nahrávám. Takže to nějak nejde skloubit, protože ten zvuk se nějak takový prolíná. Nevím čím to ne, ale normálně prostě si se váží. Zavřete to a písní mě jede. Je tím, že já jsem zároveň hrával jako na TeamSpeaku písničku a zároveň a jdu, že dělat. TeamSpeak 3 povedl, TeamSpeak 3 Music Board povedl. Pokud ne, napište mi do komentu, Skype na mě v popisku videa a jakýmkoliv problému mi hned volejte, píšte cokoliv, tak zatím.